Pan Odvárka je tady, je, čili se do toho můžeme pustit. Podíváme se na tvorbu tady na Facebooku a jinde. Bohatým bral, chudým mával. Poslal Roman Šmusar. Tohle je výborný bazárek. A udělal takovou abecedu. A hračky, Z oblečení, A domácí potřeby, R neví, E neví a K kus od 5 korun. Jako vymyšlený dokonale. A tady napsal někdo, podle mě past na matfisáky, určitě tam nějaký před tou cedulí už 3 dny stojí a snaží se tomu přijít na kloup. Tak, tohle je taky dobrý, to je kandidátka KSČ a má napsáno důstojný život lidem práce. A tady je dobrý přípodotek, další skvost generátoru náhodných slov KSČ. Tak, Miloš Zeman přednosil projev na půdě OSN. Tady si napsal mladý student, tento ninja chrání prověrku před horší známkou, než je trojka. A k tomu napsala paní učitelka, díky ninjovi je to 3 minus, dej mu najíst, je dost hubený, líp tě bude příště chránit. Milí rodiče, prosíme vás, abyste nevěřili všemu, co děti říkají o školce. Slibujeme vám, že my nebudeme věřit všemu, co říkají o vás. Taky dobrý. A tady máme mého oblíbeného pana Ovčáčka. A pak mě ten hodný starý pán vzal k sobě na hrad, abych za něj mluvil. Byl to můj úplně nejvíc nejlepší přítel. Upozornění pro pojištěnce. Jenom jste, pojištěnci požadující jenom, budou odbaveni sestrou jenom v čekárně. Konec. Tak, to by bylo, dámy a pánové, všechno.